lidi, zdraví vás kapela Gypsy Billy. Takže ahoj lidi, tady Edita z kapely Edit Band. Ahoj lidičky, tady Gypsy Tuči. Ahoj, zdraví vás kapela Gypsy Kubo. Ahoj kamarádi, fanoušci, tady kapela Aver Čave. Já vás zdravím, chci vám popřát hezký svátky. Vám přeju příjemný a krásný svátky. Chtěla bych vám popřát šťastné a veselé Vánoce. Zaste je bachtále dále. Tímto videem bych vám chtěl popřát šťastný a veselý Vánoce a svátky. Chtěl bych vám popřát hezký svátky, hezký Vánoce s rodinou, abyste si měli rádi a užili si je ve zdraví. Užijte si to ve štěstí a ve zdraví a hlavně doufám, že tuhle písničku si užijete, protože společně s kapelou my jsme to pro vás připravili, dali jsme si s tím práci. To video bych vám chtěl popřát veselé, šťastné svátky. Čila jste velký, čila jste velký kanačel, nějaký sás jste bachtali. A věřím, že vás to zahře na duši. Verdík. A zítra nový videoklip společný song. Těšte se. Máte se na co těšit. Čau.